je držitelem šampionského titulu. Abych vám řekl brance něco, tak na každých závodech je ta branka jiná, takže ty koně se vlastně projeví, jestli jak spolupracují s jezdcem, a to se vlastně boduje, ta ochota spolupráce koně s jezdcem. Lenka nám prokličkuje žily, klusu. To jsou vlastně externové překážky, které se různě obměňují v různých chodech. Hodnotí se spolupráce kůň starší 5 let, se vede na jednu ruku. Lenka najíždí na vlastně nacouvání, kdy kůň projede a pak musí tuto překážku procouvat, nesmí se dotýkat tyčí, všechno vlastně hodnotí rozhodčí. Tato disciplína se nejede na čas, ale na body. Na čistotu provedení, ochotu spolupráce, koně s jezdcem. A rovnou vlastně přechází na ustupování, vstupování do L. Nebo já půjdu fakt s váma do. Tato disciplína je jejich silná disciplína. Na quarter show, vlastně, kde jsou jenom zástupci tohoto plemene, tak jako získali tyto dva spoustu prvních míst. Jako další nám najde na kravalety. Zase se hodnotí, jak kůň zvedá nohy, jestli se dotýkáte v kavalet. Kavalety se můžou jezdit v různých chodech, jo? Jak to jako rozhodčí určí. Ve čtverci se otočí kůň. Lenka Knižourová je vlastně dcerou Milana Cejpa z ranče Velké C. Teď už má svůj vlastní ranč v Ostrově. Zabývá se tréninkem mládeže. Koukej na koníčku. Koní. Můžete si všimnout povahy tohoto řepce. Vůbec je tady spousta koní. Vlastně už mu začala připouštěcí sezona, vůbec nereaguje. Právě v pravidlech westernu nesmí řebec reagovat, nesmí se projevovat. Nesmí být poznat, že to je řebec. A nyní jede Tereza Knižourová, vlastně dcera Lenky. Také má quarter horse kobylu. Tato kobyla byla importována z Rakouska. Jmenuje se Rosie O'Rima. Po slavném řepci Rimovi. Vlastně junior jste viděli, tak to je vlastně all round, jakoby kůň na všestrannost, když to Rima je kettingová linie. Vlastně je to jedno plemeno, ale každý kůň má jenom trošku stavbu těla. Že každý to, každá ta linie je vlastně k něčemu jinému trošku. Je, jsou to, u těch kettingových koní se spíš bere jakoby důraz na práci s dobytkem, jsou takový jakoby se dalo říct nervóznější nebo temperamentnější. Tereska Tovová, Joel. Tereska je 13 let. Jezdí za mládež. Tak stůj tady. Půjdeš domů, no? Už jdeš domů. Já tady samostat nebudu. Začínala na koníku, na Bleskovi. A teď už má svého vlastního koníka. Velkého. Vlastní kobyle jsou 5 let. Jsou oba začínající, jak kůň, tak i vlastně jezdec.
Vlastně při všech westernových disciplínách se hodnotí ukázněnost koně, ochota k spolupráci vlastně a hodnotí se i, jak jsou barevně sladěný doplňky na koni, oblečení jezdce, jak jezdec používá jemné nebo hrubé povídky, kým vlastně nesmí přehnaně reagovat a jezdec nesmí být jako hrubej k tomu koni a to se hlídá vlastně i na pracovišti, že vlastně je ringstévar, který hlídá, aby se nikdo nechoval nepatřičně, když se mu koní víc opracoval, ale opravdu ten western je o tom, aby se pěkně přirozeně zacházelo s těmi koními.